Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes opět klasicky o cenách energií. A vůbec o zvládání té energetické krize, o vzrůstajících cenách potravin. Hodně se budu věnovat milostivému létu, pak se podívám na korektní prasátko Pepa. Můžete se těšit i na hezký dvojí metr a na konci pár slov o milionu chvilek. Téma, které tady bude pravděpodobně až do konce roku ceny energií, energetická krize. Vy víte, že my konzistentně ta opatření říkáme od začátku roku, dokonce před zahájením té ofenzívy, před zahájením války na Ukrajině. Česká vláda nás neposlouchá, jede si furt podle sebe. Teď je takovou novinkou, že se čeká na celoevropské řešení a pokud by nebylo efektivní pro nás, tak by jsme udělali národní. Tady připomenu, že země jako Portugalsko, Španělsko, ale i třeba Slovensko nebo Polsko si jedou už dávno svoje národní řešení a neplyne z toho, že by byli méně proevropští. Tak, a podle mého názoru, my se stejně z dlouhodobé perspektivy nevyhneme některým rozhodnutím, ke kterým je asi zřejmě zapotřebí politické odvahy. To první rozhodnutí je přímý kontrakt. Dlouhodobý kontrakt s dodavatelem. V tomhle případě plynu, protože my ho kupujeme a přebíráme přes Německo. Takže tady vzniká e, taková falešná zpráva, že kdo chce přímý kontrakt, e, tak vlastně podporuje Rusko, nebo je to pro ruský šváb, nebo něco takového. Fajn, tak v tom případě jsou pro šváby i, i, Němci. Jo, tady to dělení mě přijde úplně neuvěřitelný. Skoro to vypadá tak, že tady máme jakoby jakoby špinavý ruský plyn, to je ten, co se dá kupovat napřímo, a pak čistý, který je sice původem ruský, ale jde přes Německo. Jenom je čtyřikrát, pětkrát e, dražší. Takže jde o dlouhodobý kontrakt. Zvlášť země, která je na tom plynu, z Ruska v tomto případě, e, e, závislí nebo ta země závislá. Druhý je něco udělat s obchodování s emisními povolenkami. To prostě dřív nebo později do toho budeme muset šáhnout. I to vám dělá nějakou část e, té ceny. Určitě se bude muset změnit ten pohled na Green Deal v Evropské unii. Prostě není možné, v momentě, kdy se změní nějaký parametr, v tomhle tom případě válka na Ukrajině, snižování závislosti na Rusku, tak vy musíte změnit i ty ostatní věci. Prostě není možné jet dál, jako by se nechumelilo. V celosvětovém kontextu je to ještě, ještě komičtější. V momentě, kdy ostatní země Čínou, Indií počínaje, se toho tak nedrží, tak Evropa vlastně v tomhle tom páchá za mě energetickou sebevraždu. Určitě z, z pohledu České republiky je potřeba se podívat na princip obchodování s elektřinou. To je komodita, které máme nadbytek, takže ji vyvážíme. Přesto je u nás ve vztahu k našim příjmům nejdražší. Nejdražší v Evropě. Neuvěřitelný. Vy máte něčeho víc, že to vyvážíte a sami občané vlastní, ale i firmy si to kupují dráž, než tam do té země, kam to vyvážíme. U těch firm to má ten střednědobý a dlouhodobý následek. A to je, že se sníží konkurence, schopnost, že se vám zvýší náklady u vstupu, takže pro ty české firmy je to velmi problematické. Výsledkem potom může být krachy, propouštění, takže ono to samozřejmě se může dál řetězit. Tak, řetězit, pardon. A teďka, jak komunikuje tato vláda? Tato vláda vlastně komunikuje velmi jednoduše. Ona říká, že kdo s ní nesouhlasí nebo kdo ji kritizuje, tak je pro ruský šváb. ten termín už jsem tady dneska jednou použil. Tady vidíte graf přes země. A tam z něho vlastně vyplývá, že v oblasti energetické krize tak je 74% Čechů pro ruskými šváby. 74% lidí buď spíše nebo rozhodně nesouhlasí s kroky současné vlády Petra Fialy ve vztahu k energetické krizi. Tak to jako první věc. Tohle to nálepkování mě přijde jako neuvěřitelné, šílené. Takhle přece nemůže vláda komunikovat, to je to počátek totality. Všichni s náma musíte souhlasit, kdo nesouhlasí, má nálepku. Takže bych se zeptal, lze s vládou nesouhlasit, aniž bych byl nějakým způsobem dehonestován, ostrakizován. Nevím, zatím mně přijde, že ne. Co je zajímavé, ten graf, který takhle tady vidíte, tak byl na české televizi a já jsem si tam všiml ještě jedné věci a to je, že se tam dost manipuluje s tou barvou, jestli vidíte, jo? protože ty, co souhlasí, a to rozhodně souhlasí, spíše souhlasí, rozhodně nesouhlasí, spíše nesouhlasí. Takže souhlas i nesouhlas dvakrát proti sobě. Tak a ten rozhodně souhlas a spíše souhlas je tmavě modrý, a modrý, a spíše nesouhlas je světle modrý, úplně nepochopitelně a rozhodně nesouhlas fialový. To by mělo být přece, že ty barvy by měly spolu korespondovat. To znamená modrá, modrá proti fialový fialový. A bylo by na první pohled vidět, že lidé spíše nesouhlasí. Dohromady nesouhlasí. To je těch 74%. Takhle ale, když se podíváte na ten graf, tak to vlastně vypadá, že když ta fialová je rozhodně nesouhlasí a tam spíše nesouhlasí, je světle modrá, tak je vlastně blíž k tomu spíše souhlasit nebo úplně souhlasit. Tohle to je, to jsou takové detaily, já nevím, jestli to někdo dělá schválně nebo záměrně, ale to, tohle si nelze, nelze nevšimnout. Nerozumím tomu, nerozumím tomu. To, je jako, to je úplný základ, že ty věci, které jdou proti sobě, tak je barevně odliším. Tady k tomu nedošlo. Tak, teďka na to navazuje já bych to nazval takové ekonomické okno. Já jsem si tady nechal vyjet ze seznam zpráv takovou tabulku, jak ceny základních potravin. my to furt jako srovnáváme, teďka bez vztahu k příjmům. Tak a když se podíváte na ty základní potraviny, tak třeba chléb u nás stojí 33 korun, v Polsku 19. Jasně, v Německu 41, ale ty příjmy jsou tam úplně někde jinde. Máslo u nás 60, v Polsku 41 a v, v Německu 67. Ale pak máte i položky, kde dokonce i v Německu, kde ten příjem je násobně vyšší, třeba jogurt bílý, tak u nás stojí 7,50 50, 150 gramů, v Německu 5,50, v Polsku 4. Takže my máme ty věci dražší i na přepočet bez ohledu na paritu kupní síly. Proč tady o tom hovořím? Je tady vidíte celou tu tabulku, takže si to můžete zastavit a podívat se, kolik stojí banány, brambory, citrony a tak dále a tak dále. Výsledkem toho je, že jsem si povšiml takové další taktiky, že vlastně tohle to všecko se zase hází na agrofer, potažmo na babiše. Přitom všichni, co se v tom trochu pohybují, tak vědí, že tu základní cenu, všechny ty marže a tak dále, tak dělají ty obchodní řetězce, ne ten prvovýrobce. Ten teda rozhodně na to takový vliv nemá. A zeptejte se všech zemědělců, jaké, jaké oni mají marže. Nicméně rozjela se tady zase taková e, nová vlna, takže i přesto, že ano, a Babiš e, jsme v opozici, už nejsme ve vládě, nemůžeme to reálně ovlivnit, tak i přesto, že jsme v opozici, tak to vlastně může Babiš ovlivnit přes Agrofert. A on za to může. Jo, takový, takový nesmysl. Tak, proto tady o tom mluvím. No a k tomu mi přišla taková hrozně, taková, takový hrozně zajímavý text, nebo vtipný text. E, jsem tak starý, že si pamatuju dobu, kdy jsem se v restauraci najedl za peníze, které dnes nechávám jako dýško. To si myslím, že krásně popisuje tu současnou situaci. Poslední informace z minulého týdne, kdy jednala sněmovna. Já jsem se pohyboval mezi sněmovnou, zastupitelstvem, kde jsme byli až do 4 do rána, mezi tím volební kampaň. Tak ještě mám tady pro vás připravený, že jsem měl první, historicky první písemnou interpelaci a ta první, historicky první interpelace v tomto volebním období, tak jsem ji měl zrovna já a týkala se, týkala se boje s dezinformacemi, týkala se cenzury, týkala se svobody slova. Já jsem v tomto už v dubnu interpeloval pana premiéra, pak jsem, ústně, pak jsem ho interpeloval písemně, on mi potom odepsal, to bylo někdy v květnu, v červnu, než jsem přišel na řadu, tak to bylo minulý týden, tady vám to mezi tím vyskakuje, tohle to je článek z 6. června, no a teďka já jsem minulý čtvrtek vlastně měl tu písemnou interpelaci, že se to dostalo že se to dostalo na plénum. Já jsem se tam pana premiéra znovu ptal, co je vlastně cílem všech těch aktivit této vlády v boji s dezinformacemi, kdo to určí, kdo to pozná, proč vlastně se vyhýbáme tomu, že to má konstatovat jedině soud, jedině nezávislý soud. Bohužel pan premiér přítomen nebyl, on se omluvil. Takže já jsem navrhl usnesení, že se to přeruší do jeho přítomnosti. Takže já se k této první interpelaci a k tématu e, nástupu cenzury a svobody slova ještě vrátím a my můžeme jít e, dál. A jak jsem slíbil, v rubrice Ochrana spotřebitele se až do 30. listopadu budu pravidelně vracet k milostivému létu. Opět připomínám, milostivé léto týká se dlužníků, kteří mají exekuce ve vztahu k veřejnoprávním věřitelům. Ty exekuce byly zahájeny před 28. říjnem 2021 a vymáhá je soudní exekutor. To znamená veřejnoprávní věřitele. Tak a to milostivé léto běží od 1. 9. končí právě 30. listopadu. Je to unikátní příležitost, jak se zbavit exekuce zaplacením jistiny a e, odměny pro exekutora 1500 korun plus DPH. Tak já tady tentokrát se tomu budu věnovat z pohledu Prahy. Praha je opět příkladem, tady v tomto určitě nebudu kritizovat vedení Prahy, naopak je ocením, pochválím, e, protože Praha v tomto dělá úplně nejvíc, i přestože tady ten počet lidí v exekuci není největší z celé republiky, tak Praha prokazatelně v tomhle tom toho dělá nejvíc. Já mám tady celý manuál, který vydává hlavní město Praha. Jmenuje se to Jak ven z dluhů. A tam máte všecko, koho se to týká, kdy to probíhá, čím se liší tohleto milostivé to dvě od té jedničky, kdo je ten veřejnoprávní věřitel, jsou tam vyjmenováni. Jak vlastně člověk vůbec zjistí, že je proti němu vedena nějaká exekuce? Jak komunikovat s exekutorem? Jak to uhradit? Koho oslovit? No a potom jsou tady, představte si, dokonce i kontakty na jednotlivé exekutorské úřady podle těch veřejnoprávních subjektů, které jsou pod Prahou. To znamená, tady krásně, tady vidím třeba dopravní podnik, dluhy u městské knihovny komunální odpad, poplatky vymáhané městskou policií, dluhu, dluhy u TSK, to je technická zpráva komunikací, Pražská plinárenská holding a tak dále, nájemné, které dlužíme, které dluží lidé a podobně. To znamená, Praha vytvořila celý takovýhle manuál. Tady ještě přes země uvidíte i takový vlastně jeho stručnou verzi, která se distribuuje mezi lidi, kde to máte krásně sepsané, to znamená, kdy to běží, koho se to týká, jaké je potřeba splnit podmínky, jak se těch dluhů můžete zbavit a máte tam bezplatnou, bezplatnou linku, na kterou, se můžete, na kterou se můžete obracet. Já vám ji tady řeknu, je to 800 103 0. Stejně tak, jako i dluhová poradna organizace Člověk v tísni 770-600-800. 70, Vidíte to e, v, tady přes země. Tak, to je e, milostivé léto z pohledu Prahy. Nicméně, my jsme neskončili jenom u toho. Já jsem přišel s kolegyní Hanou Kordovou-Marvanovou s ještě další iniciativou v oblasti milostivého léta, která se týká toho, že po zkušenosti z té jedničky jsme zjistili, že celá řada lidí by se toho ráda zúčastnila. Nicméně u těch větších jistin, teď se nebavíme o černé jízdě za 1500 korun nebo o nějakém dluhu v knihovně, ale bavíme se o, o tom, o těch případech, kdy ta jistina sama byla vysoká, což je to dlužné nájemné. Tak, takže tam ta samotná jistina byla několik desítek tisíc korun. Ti lidé na to neměli. Ale přitom, kdyby zaplatili, to dlužné nájemné třeba ve výši 30 tisíc korun, zbavili by se exekuce ve výši půl milionu korun. Takže my jsme chtěli, a já jsem přišel s takovou iniciativou, že by Praha poskytla finanční prostředky do jakéhosi fondu, z kterého by se těmto lidem pomáhalo, aby skutečně prošli tím milostivým létem. Protože takhle velkou částku na tu jistinu, kdyby měli, no tak ten exekutor jí zabaví v tom průběhu. Takže tam vlastně je to téměř vyloučený, museli by si od někoho půjčovat. Banky vám nepůjčí, takže od nějakého příbuzného. Tak, v těch případech, kdy ty lidé tu možnost nemají, tak by právě pomohl takový fond a ty peníze. No, ale vzhledem k tomu, že jak víte, milostivé léto je od do, do konce listopadu, tak by se to nestihlo. Takže jsme se dohodli a poslali 3 miliony korun člověku v tísni, který už takový fond a takovou sbírku má. To znamená, on už má tu metodiku vyhodnocování, ti lidé jsou zvyklí se na člověka v tísni v té oblasti milostivé léto obracet. A on vlastně člověk v tísni dá ty 3 miliony jakoby, jakoby bokem pro pomoc Pražanům. To znamená, ti lidé z Prahy, kteří mají, zejména říkám, z 99% se u těch velkých jistin bavíme o dlužném nájemném. Takže to jsme schválili jednomyslně, to znamená, i ti z vás máte pocit, že nemáte ty peníze na tu jistinu. Prosím, obracejte se na ty linky, jak jsem je tady četl, buď na Prahu, nebo na člověka v tísni. Jsou tam prostředky na to vám pomoct, pokud eh, si nemůžete pomoct nějakým jiným způsobem. Druhá věc v oblasti ochrany spotřebitele. Minulý týden jsme projednávali druhé čtení zákona o ochraně spotřebitele, tisk 213. Já tady také se pokusím jít do většího detailu, než jít jenom po povrchu. Rád bych k tomu využil tenhle ten pořad, kde jindy se o tom bavit. Jde o druhé čtení velké změny. Je to transpozice z Evropské unie a připomenu, že se o tam řeší mimo jiné, já se k ním vrátím do podrobná, až bude třetí čtení. Například věci typu, že úslev bude nutné uvádět tu nejnižší cenu, za kterou se ten výrobek prodává za posledních 30 dnů, že se zakazují falešné recenze na webech toho prodejce, prodlužuje se lhůta pro odstoupení z smlouvy uzavírané mimo provozovnu ze 14 na 30 dnů a nebo smlouvy uzavřené po telefonu se na příště budou potvrzovat textově, aby když někdo někomu řekne ano, tak to neznamenalo, že už je jako hotovo, že už je podepsáno. Tak v tom druhém čtení jsme tam probírali, ve druhém čtení se vždycky probírali pozměňovací návrhy a tam měl pozměňovací návrhy kolega Karel Haas z ODS, který se tomu věnuje jako právník docela dlouhou dobu a myslím si, a tady bych to, tady by ho chtěl pochválit, Takhle by ta legislativa měla fungovat. On měl nějaký e, pohled na tu věc, e, on mě s tím, já jsem zpravodaj toho, to, t, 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 této novely, on mě s tím seznámil, my jsme hodinu a půl opravdu seděli nad čtyřma paragrafama. Potom já, jak jsem měl minulý týden ještě pod výbor, tam jsme to probrali. Najednou on dostal zpětnou vazbu i od odborníků, od organizací, které řeší právě ochranu spotřebitele, které se s tím každodenně setkávají. Takže on to potom předělal do tří pozměňovacích návrhů. V tom jednom, já vás tady tím provedu, možná je to pro někoho velký detail, ale kde jinde se o tom bavit než tady? Ten jeden pozměňovací návrh se týká paragrafu 1830, kde on vlastně, vlastně striktněji nebo upřesňuje, kdy spotřebitel může odstoupit od smlouvy. Protože tam původně bylo jakýmkoliv jednoznačným prohlášením učiněným vůči podnikateli, a on. Tam doplně v téže nebo přísnější formě, než v jaké byla smlouva uzavřena. Za mnou. za mě je to e, takové, e, jakoby, e, jakoby, taková rada to, tomu člověku, že v moment, že, že vlastně může od té smlouvy odstoupit ve stejné podobě. Nebo v přísnější. To znamená, je to takové vodítko pro toho člověka, jakým způsobem může odstoupit od té smlouvy, než když je tam obecně napsáno jednoznačným prohlášením učiněným vůči podnikateli. To pak nikdo moc neví, co to je to jednoznačné prohlášení. A to důkazní břemeno by bylo na tom spotřebiteli. Druhá změna právě dává výjimku v tom potvrzování textové smlouvy u, toho, u té dohody po telefonu. A to ve dvou případech. Za prvé, když ten podnikatel kontaktuje spotřebitele na základě výslovné žádosti spotřebitele. To znamená, když já jako spotřebitel chci, aby mi ten, ten, prodejce zavolal, chci, kontaktuju ho na nějakém formuláři nebo něco, tak je to z mého popudu, z popudu spotřebitele. To znamená, on třeba něco potřebuje, potřebuje rychle něco změnit, nevím, třeba zajistit nově na rychlo, na letišti, já nevím, pojištění a tak dále, zavolá, oni mu budou volat zpátky a tak dále. Nebo druhý případ je, že ta nabídka podnikatele se týká změny již dříve, dříve uzavřené smlouvy mezi spotřebitelem a tím podnikatelem. To znamená, je to nějaká už dříve uzavřená smlouva a jenom se tam něco modifikuje. Takže to jsou takové výjimky. Tam jde o to, aby ta ochrana nebyla kostrbatá a potom se neobrátila proti tomu spotřebiteli. To má základ je, že vám někdo zavolá, tak to musí být textové potvrzení. Ale tyhle ty dvě výjimky jsou takové, aby to bylo, aby to bylo e, fungující v praxi. Takže to je jeho druhá věc. Já se s tím víceméně s těmi, s těmi návrhy stotožňuji. Třetí, paragraf 1844, to je spíš o právní čině. Tam totiž původně bylo, že jde o komunikaci na dálku umožňující individuální jednání. To znamená, že kontaktuje podnikatel spotřebitele a popisuje se to jako individuální jednání. Zatímco on to tam upřesňuje, že jde o individuální obchodní sdělení. To znamená, že vlastně všechno to, o čem se tady bavíme, by se mělo týkat právě těch případů, kdy jde o obchodní sdělení. Kdy vám někdo volá a šlo by o obchodní sdělení, nikoliv o jednání, protože pod tím jednáním, a říkám, to je právničina, si každý už jako dovede představit cokoliv a hrozilo by, že by se to dalo obcházet. Obchodní sdělení je, že vám někdo něco nabízí a to je dneska vlastně nevyžádané. Tam vy musíte dát proaktivně souhlas. To je zase změna jiného zákona, která platí od 1.7., a z vážného tématu ochrana spotřebitele, kde jsem možná pro některé byl ve velkém detailu, se dostáváme k méně vážnému tématu a to je politická hyperkorektnost. Tentokrát půjde o okreslený seriál Prasátko Pepa. Někteří z vás ho znají, já jsem to s dětmi, já jsem s dětmi sledoval, myslím si, že znám skoro všechny díly. Tak si představte, že i na Prasátko Pepa došlo, v rámci politické hyperkorektnosti, protože poprvé představil v nové epizodě stejnopohlavní pár. A o co šlo? Lední medvědice Penny má dvě maminky. Jedna maminka je doktorka, druhá vaří špagety. Jak vidíte, to, co já bych nazval politická hyperkorektnost, prostupuje i do pohádek a takhle tímhle způsobem vlastně to všude, všude kolem nás upřímně, tady u tohohle toho by skoro nad tím mávl rukou za sebe. Já to tady říkám jenom pro informaci. Kde mě to víc vadí, je v momentě, kdy kvůli pár lidem se mění zvyklosti pro všechny. Ať už je to pozdrav dámy a pánové, dobrý den, který je údajně hrozně nekorektní, nebo formuláře, kde je napsaný otec, matka, tak je tam rodič jedna, rodič dvě, nebo tady byla snaha změnit u některých osob konstrukt rodného čísla. Prasátko Pepa, OK, maminka, má medvědice, má dvě maminky. Dobře, tak to je tak jenom pro informaci. Já jdu k druhé věci. Tady je odkaz na docela zajímavý článek s názvem Vogue inkvizitoři útočí na volnou myslenkářské kacíře. Čímž trochu navážu na to, co bylo předtím. Mně by to nevadilo do momentu všecko, to, Kdyby lidi, kteří mají na to jiný názor, nebyli pro následování a nebyli označováni nějakým negativním způsobem, dokonce vymezování z té debaty. Projděte si ten článek, odkaz budete mít pod videem. Dvě dva takové příklady. Jenom o čem se tam baví a ten autor, eh, autor tam psal několik příkladů toho, co se děje v dnešní době, jak jsou lidé s jiným názorem na tuhle ten progresivní způsob uvažování a všechny tyhle ty změny, jak jsou pro nás to, proto to krásně navazuje na prasátko Pepa. Jo. Jedna školní rada ve státě Wisconsin minulý měsíc obvinila tři středoškoláky ze sexuálního obtěžování, protože odmítli používat v souvislosti s jedním svým spolužákem zájmeno oni. Jo, ani on, ona, ne, ale oni. Národní poradkyně amerického prezidenta Joe Bidena pro otázky klimatu Gina McCarthy nedávno vyzvala společnosti provozující sociální média, aby na svých online platformách cenzurovali názory, které jsou v rozporu s Bidenovým narrativem o změně klimatu. Jo, jednou jedno je to politická hyperkorektnost, pak je to klima, pak tam najdete příklady kolem COVID-19. Tohle je za mě opravdu nebezpečné. A mimochodem, tohle to vlastně souvisí zase zpátky s tím tématem té mé písemné interpelace, jestli náhodou tohle to nejsou takové ty nenápadné kroky k, ke skutečné cenzuře. Já si myslím, že máme jako bohužel velmi nakročeno. No a v podrubrice dvojí metr jsem byl dokonce vyzván několikrát, abych se k tomu v rámci dvojího metru Vyjádřil minulý týden, o co šlo? O Dozimetr a Jana Mračková a Vildumecová a její role. Takže jsem byl několikrát na sociálních e, sítích vyzván, abych se k tomu v rámci dvojího metru vyjádřil, že jde údajně o dvojí metr. Mezitím Jana Mračková a Vildumecová odstoupila, takže najednou dvojí metr se vyvanul. Nicméně, já už jsem si tehdy řekl, že se tady v tom následujícím díle, což je dnes, vrátím a já vám to rád popíšu. Tak za prvé, dozimetr a Jana Mračková Vlumecová se vůbec netýká. Dozimetr je kauza, která se týká Prahy, magistrátu, dopravního podniku. A to mezi roky 2020-2022. My jsme byli v opozici. Kdo je koho známý, kdo, koho, kdo s kým byl na, na svatbě, je v tomhle tom případě úplně irrelevantní. Důležitý je, kdo s kým tady dělal ten biznis. To je podstatné a to bylo v Praze, ne v Karlových varech. Druhá poznámka je o tom, že ten dotyčný obviněný je kamarád manžela, nikoliv Jany Mračkový Vildumecový. To opravdu budeme už teďka hodnotit politiky, s kým kamarádí manželky, manželé, přítelkyně, Sestr, sestra, bratr, rodiče, děti. To jsme se úplně fakt jako zbláznili. Co je na tom ještě zajímavější, a tam je krásný důkaz toho dvojího metru, když už jste ho chtěli slyšet, ale i to, že šlo o, opravdu o nefér, o nefer tlak na mojí kolegyně, že ten manžel její byl vysokopostavený člen ODS, dokonce on byl člen výkonné rady ODS, což je nejvyšší orgán v ODS. Ale všimněte si, dejte si to do Google, v médiích byla jenom ona. Takže výsledek. Obviněný je kamarád manžela, ale píše se o ní. Manžel je vysokopostavený člen ODS, ale píše se jenom o tom, že je to vlastně spojení do zimetru s ANO. Úplně absurdní. Touhle s tou optikou, prosím pěkně, teda všichni, co mají dočinění s jakýmkoliv obviněným dozimetru, no jenom s tímhle, ale třeba s Petrem Hlubučkem, by teda měli rezignovat také. Tak, takže se na to podívejme. Tady jsem našel za pár minut dvě fotografie. Na té první tam něco přestřihávají pan primátor Zdeněk Hřib a Petr Hlubuček, mám pocit, že je ten Luskoun. Na té druhé se zase Petr Hlubuček drží za ruku s Vítem Rakušanem. Takhle bych mohl pokračovat. Já na tohle to nechci naskakovat, já jenom říkám, jak je to absurdní, že vlastně kontakt s jedním obviněným stála, stálo funkci mojí kolegyni jako místo předsedkyni poslanecké sněmovny, byť to byl kamarád manžela, u kterého se tak jako trochu zapírala, zapírala členství v nějaké straně a kontakty, ale jakoby pracovní, ne jako mimo pracovní soukromí, ale pracovní kontakty s jiným obviněným, v tomhle případě s náměstkem Petrem Hlubučkem, tak jsou v pohodě. Jak říkám, touto optikou všichni musí, všichni musí rezignovat. Druhé téma, nebo druhý, druhá věc v rámci dvojího metru. V neděli otázky Václava Moravce. Pozván byl ministr financí Zbigněk Staňura a kdo k němu? Dva ekonomové, prosím pěkně. Dva. Takže máme 14 dní dovole. A v televizi v neděli do diskusního pořadu Václava Moravce jde koaliční politik, minister financí a dva ekonomové. Z opozice nula, nikdo. Tak, dvojí metr? V čem dvojí metr? No tak umíte si představit, že by to bylo 14 dní před volbama v minulém volebním období, že by tam šla Alena Šilerová a dva ekonomové? No tak to by bylo. To by byl vyrvál. A co teď? Posuňte sami. Já jsem tohle to napsal jemně, jemně, jsem to napsal na Twitter i na Facebook. Otázky Václav Moravce dva týdny před volbami bez opozice. Ministr financí a dva ekonomové. Všimněte si, všimněte si, že už tam nedávám žádné soudy, že už tam nedávám žádné, že už tam nic jako nekritizuju, jenom konstatuju, konstatuju fakt, jo, už tak daleko ta autocenzura ve mně jde, že už to píšu takhle, vyměkle. Jo, vyměkle. Já to tak, když to takhle čtu, tak jsem si říkal, proč jsem to nenapsal e, jako ráznějc. No a i přesto, podívejte se, reakce Michala Čermáka, takže ta tomu dvojímu metru dává další energii. To je pochopitelné, ne každý má na opozici náladu. Poslouchat ty vaše nesmysly docela bolí. Takže, vážení přátelé, opozice už se poslouchat nebude, nemusí. Stačí, když v české televizi veřejnoprávní televizi, bude pouze vládní politik, protože když tam je někdo z opozice, tak to podle tady Michala Čermáka otravuje. Takhle daleko jsme se dostali. U zajímavých komentářů ze sociálních sítí bych se zastavil u komentáře milionů chvilek, které bych mohl nazvat Není demonstrace jako demonstrace. V sobotu se na Václavském náměstí sešlo přes 70 tisíc lidí, aby protestovali proti současné vládě. Jenže je rozdíl protestně se vyjadřovat proti vládě, závorce, na což má v demokracii každé, každý plné právo, a zneužívat obavy lidí pro svou agendu, která s demokracií nemá nic společného. Takže dámy a pánové, dneska to tady použijí schválně, dámy a pánové, milion chvilek je jsou soudci, kteří budou hodnotit, kdo smí a nesmí demonstrovat. Abych to řekl úplně na placato, oni to vlastně dělají hrozně sofistikovaně. Oni nezakazují ty demonstrace, oni je pouze nálepkují. Když budou svolávat demonstrace oni, tak je to v pořádku. Protestně vyjadřovat proti vládě má každý právo. Když to bude dělat někdo proti současné vládě, tak se zneužívá obava lidí pro svou agendu, která s demokracií nemá nic společného. Prostě oni budou hodnotit, nálepkovat. Takže on to není vlastně zákaz, ale už jenom vůbec ten diskurs, který se kolem toho vede, že když někdo protestuje proti této vládě, tak si opravdu říká o dehonestaci, o nálepkování, že někomu skočil nálep že je proti ruský šváb, dneska to tady říkám už po třetí, tuším, to je přece strašný, přece takhle to nemůže fungovat. Jako je každého právo protestovat. A ti lidé nejsou žádní proruští trolové. Nikoliv. Oni mají obavy z toho, jestli zaplatí svoje složenky. Tečka. A vidí, že ta vláda pro ty lidi moc nedělá. A že ta vláda komunikuje nesrozumitelně, by to kritizovala na té předchozí vládě. To jsou fakta. Ta pomoc v České republice je druhá nejhorší za náma, už je jenom Dánsko. A slibovala tato vláda přece obrovskou změnu. Pro ty lidi je to deziluze. Oni nechodí na náměstí kvůli těm řečníkům, z nichž spoustu z nich ani neznají. Oni jdou dát najevo svůj protest. No a Milion Chvilek tady vlastně tím říká, že má monopol na pořádání těch správných demonstrací. Takže, vážní přátelé, nenechte se tím zmást, když se vám nelíbí vláda, ať už předtím André Babiše, teďka Petra Fialy, jakákoliv budoucí vláda, prostě v demokracii člověk má právo distinguovaně, kultivovaně najevo dát svůj nesouhlas bez ohledu na to, co si o tom myslí milion chvilek. To bych tady chtěl říct zcela jednoznačně a razantně. No a na konci opět pár obrázků, Tady první fotka, když už jsme u těch ruských švábů, trolu a podobně, fotka pirátů, kteří slavili svého času, je to před roky, je to docela stará věc, ale je potřeba to připomenout na ruském velvyslanectví, mají tam nějaké pelmeně, asi jim chutnalo, tak dobré zažití. Druhá fotka, vždycky jsem říkal, že to nějak rozředím a udělám si srandu i sám ze sebe, tak mi přišlo, tady vidíte, Patrik Nacher neboli Patrik na Share. Já jsem tam na hlavě té známé zpěvačky a herečky. Musím říct, že mě to docela pobavilo, i když s tou grafikou se teda mohli trochu jakoby poprat víc, jo? mohlo to být jako líp udělaný, ale jako vtipný je to, to musím uznat. A jak jsem už řekl minule, ukážu vám tady, kde budu v nejbližších dnech v rámci kampaně. Takže tady první pozvánka je na úterý od 16 hodin na Praze 15 na Veronském náměstí. A teď skočí tady druhá pozvánka, která je na čtvrtek, také od 16 hodin na Louce před metrem Háje. Když budete mít někdo zájem si popovídat nebo podepsat knihu Dvojí metr, tak přijďte a loučím se opět s tím, co ode mě slyšíte v každém díle, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černo-bílé. Mějte se moc